Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Matěje Blaška, fotbalistu Motorletu Praha. Tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji, ahoj a děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Musím začít tím hlavním, co se děje teď, protože ty nejsi na trávnicích už několik týdnů vidět. Byl jsi u třech zápasů prvních, tři remízy, 1-1. Tak od té doby jsi nastoupil, tak co se stalo? Je to tak, tři zápasy, tři remízy. No, nevadí. Každopádně bohužel se mi stalo, že dva měsíce zpátky to bylo, že při tréninku našeho vlastně dohromady, které máme Ačko, Bčko Motorletu, tak se mi ozvalo koleno, já teda bohužel, díky bohu, nikdy s kolenem nebo takovýhle problémy neměl, ale ozvalo se mi bohužel koleno, začalo mě bohužel nějakým tady bod přesně pod češkou, začalo mě tam bolet. Říkal jsem si, že to je nějaký zvláštní, jelikož jsem nikdy nic netrpěl, takže to musím jako prokonzultovat s doktorem a takhle. Šel jsem k doktorovi a ten mi řekl, že je tam problém s nějakým úponem, vlastně od pasu do toho kolene, do té češky, že tam je problém s úponem a že jsou tři varianty. A teď já začal říkat si, ježiš, to zase bude. Tak mi začal hned říct operace, říkám, no tak to ne, to snad. Ta bolest byla, ale nebyla tak intenzivní, abych si řekl, jako, že už nemůžu s tím hýbat. Normálně jsem mohl třeba chodit, mohl jsem i třeba i popoběhnout, ale nemohl jsem to držet v zátěži jako nějaký další časový úsek. Takže jsem mi řekl vlastně operace, nebo mi řekl opichy, vlastně injekcí, anebo mi řekl nějaký ultrazvuk laser, nějaký delší časový ten. Tak říkám, že to bylo asi nejlepší, jelikož na Motorletu máme fyzioterapii, Moado se to jmenuje. Já jsem chtěl říct, že to máte přímo v té budově, tam to jsem třeba koukal, to je dobrý. Takže to je právě super, takže já jsem si tam hned vlastně s fyzioterapeutama domluvil termíny a chodil jsem tam, různě jsem i dělal nějaký cvičení na to koleno. No a vlastně dva měsíce jsem nehrál a vlastně dneska bych měl jít poprvé po dvou měsících do tréninku. Tak uvidíme, no. V době, kdy už to bude vysílaný, tak už samozřejmě doufejme, na hřišti teda budeš. To znamená, je to třeba i pro tebe taková zkušenost, abys třeba cvičil pravidelně takovýhle věci? Určitě to je pro mě zkušenost, jelikož já jsem bohužel tomu, neříkám, že nedával nic, ale nedal jsem určitě takovou ten čas, který bych měl, ohledně to i celý tomu tělu, i nějaká v rámci předzápasových, předtréninkových rozcvičení, bohužel nebylo to nikdy moje, takže jsem tomu moc nedával a aspoň jsem, jako, když to tak řeknu, doplatil na to, že jsem tomu moc nic nedával a poučil jsem se a musím vlastně příště už si dávat větší pozor a víc protahování a víc těch věcí. No. Když tady byl Robert Juzek, teď útočník Kundratic, právě fyzioterapeut, tak on říkal, že většinou ty lidé si na to dávají pozor, ale po čase zase jako přestanou. Ano. Tak jsem na tebe zvědavý, jak dlouho ti to pak vydrží. Já jsem taky zvědavý na sebe, ale bohužel no, prostě musím říct, že jak se to ozvalo a nikdy jsem to fakt de facto v životě neměl, tak jsem si fakt řekl, že se to nesmí už opakovat, jelikož mi ten fotbal strašně chybí, miluju fotbal, takže takovýhle výpadek. Ať to jsou jenom, někdo si řekne dva měsíce, pro mě to je strašně dlouhá doba, vlastně když vidím ty kluky, jak hrajou na tréninku, v zápasech, tak pro mě to je strašně dlouhá doba a říkám si, že prostě už to se nikdy nesmí stát a nesmím na to zapomínat, fakt po tréninku, po zápase, před zápasem, před tréninkem se protahovat. Jsem chtěl říct, ono je to skoro nějaký 25-30 tréninků, co si chyběl, tak jak to snášíš, jako co třeba děláš teda v době tréninku, kromě toho tady, že jsi u vás na fyziu? Co dělám? No tak já vlastně na Motorletu pracuji vlastně ve vedení Motorletu a do toho jsem vlastně, jak bych to řekl, taková spojka mezi vedením a vlastně klukama v kabině, z trenérů i vlastně hráčů. Takže já vlastně, když netrénuju, tak vlastně pendluju mezi těmhle dvouma a poslouchám od kluků, od trenérů, jestli je potřeba něco zřídit, vyřídit, jo, něco sehnat, plásnu třeba tejpy na fyzioterapii, jo, našeho fyzioterapeuta, magnézium, jo, před zápasem, je potřeba tady ty věci, někdo si řekne, že to jsou drobnosti, ale jsou to důležité věci. Já vlastně to zařizuju, zprostředkovávám, vyřizuju to a to je vlastně náplň vlastně tý mojí, když nejsem na tom fyziu a vlastně nehraju, tak jsem na každém tréninku, na každém zápase, jsem taková, tak bych to řekl, morální podpora těch kluků a těch trenérů a snažím se vlastně vyhovět všem požadavkům nebo přáním, který oni na mě mají a já se je snažím zprostředkovat. Ty stejně si na Motorletu každý den, v podstatě. Ano. A jak dlouho jsi takhle součástí vedení? No, bude to třetím, čtvrtým rokem.
už třetím, čtvrtým rokem to bude. Byla to jako velká změna pro tebe, protože do té doby ty bylo tehdy kolik, 21? 21, byla to velká změna, ale zase na jednu stranu, já jsem vždycky měl sen být pracovat ve fotbalovém prostředí, být fakt tomu fotbalu nablízku, mít to z první ruky. De facto to, co teď dělám, je pro mě prostě fakt jako sen, protože já jsem, ať si někdo řekne, že to není třeba první liga, druhá liga, tak furt je to pro mě jako úplně u toho hřiště, v tom vedení, v té kabině, jo, být středem vlastně všeho a je to pro mě super. Takže pro mě to skoro ani práce, pro mě to prostě koníček, je to zábava. Podcast Fotbal Praha. Krátce odskočím, říká, že to není ani první, ani druhá liga. Motorlet je samozřejmě ve třetí lize, relativně teď jako v nižších patrech, ale přece jen je reálný třeba, nebo mluvíte i o tom, že by se třeba mohl hrát i vyšší soutěž na motorletu, nebo to už je strop? No, samozřejmě. Ta ambice tam určitě je do pár let. Samozřejmě důležitý je v té třetí lize hrát konzistentně, jo, hrát prostě v tom středu a být hrát i vejš. Bohužel teď je období, kdy ty výsledky, ať ta hra není špatná, předvádíme dobrou hru za mě, bohužel výsledky se nedostavují zatím, ale to je nějaký období. Já věřím, že my se zvedneme a co se týká té otázky, já si myslím, že ty ambice určitě jsou do té druhé ligy, ale není to otázka určitě momentální, ale fakt nějaký budoucího cyklu nějakého. Jak tomu tehdy došlo, když to bylo těch 21, že jsi se teda do toho vedení dostal, jestli to bylo díky tátovi, nebo jako kde vlastně byl ten impuls? Především díky tátovi, protože táta je přece na motorletu už nějakou dobu a já v motorletu mám ještě jednoho bratra, mladšího, Adama, ročník 29, vlastně teď je u 16. Pořád trénuješ, nebo už ne? Už ne, já jsem ho trénoval vlastně 6 let, vlastně od jeho malinkety jsem se stal jeho trenérem, snažil jsem se mu nějak, protože u těch malých dětí to je vždycky tak, že když tam mají někoho de facto z té rodiny, tak tomu ještě víc líže víc než, nebo neříkám, že víc, ale stejně jako tomu trenérovi. Takže já jsem vlastně tam s ním byl a pomáhal jsem mu předávat jaký moje nějaký zkušenosti, protože on je taky útočník, jo, jasně v tý, když jste malý, tak to tak neřešíte jako tak, ale on už jak to vlastně u mě viděl, tak s tím úplně zžil, že je prostě útočník, že musí dát góly a jak se má stavět a co má dělat. Tak já jsem se mu snažil jako radit. No a po těch 6 letech, když už vlastně byl začala ta puberta takhle, tak už jsem řekl, že ne, už to nechám vlastně trenérům, který na to jsou víc jako specializovaný a že já jsem mu doufám předal všechno, co jsem mohl. A vlastně, no, tak to vzniklo tak, že táta vlastně řekl, jestli bych, jak jsem i hráč, tak jestli bych nechtěl mu pomáhat v rámci nějaký práce v tom motorletu, ještě nebylo přesně specifikovaný, jaký práce, já říkám, že jo, že určitě budu rád za každou příležitost. No a nějak se to vykrystalizovalo do toho, že vlastně jsem se dostal do té pozice, jaký jsem. No. V jaký jsi tehdy byl životní situaci? Když jsi šel na vejšku nebo maturoval jsi? V tu dobu už jsem byl vlastně po vejšce moc takhle. Zkoušel jsem vysokou školu, bohužel bych to řekl hezky, nebylo mi přáno. Nejsem úplně studijní typ, takže já jsem zkoušel první ročník vysoké školy. Nedodělal jsem ho, jelikož bohužel pár zkoušek jsem nezvládl. Zkoušel jsem opakovat ročník. Nevyšlo to znova. Tak jsem si řekl, že to asi nebude moje a že vejšku si můžu vždycky, když budu chtít dodělat. A vydal jsem se na tady tu dráhu téhle práce. Říkám si, tak začnu vydělávat peníze, něco si chci naspořit, abych mohl vlastně začít nějak jako fungovat. No. Jaký byly začátky na téhle pozici? Protože přece asi si takový zkušenosti neměl, začínal si v podstatě od nuly, tak jaký to bylo? No, bylo to takhle, že jsem nevěděl, do čeho jdu. Samozřejmě jsem se těšil, že v tom fotbalovém prostředí budu fakt tomu na blízku, ale nevěděl jsem vlastně, jaký to bude. Dostal jsem práci vlastně za počítačem v rámci, jak bych to řekl, na motorletu máme takový systém, abych to celý vlastně se dodal pochopit. My máme na takový systém, jmenuje se to klubový informační systém, zkráceně KIS, a to je systém, kde máte vlastně agendu všech hráčů a trenérů na motorletu komplet. Ať hráči a hráčky samozřejmě. A tenhle vlastně systém v tu dobu začínal, přišel na motorlet a táta mě pověřil, zda bych ho mohl spravovat. Jestli bych měl o všem přehled, já bych mu říkal, co je potřeba, jestli tam jsou nějaký problémy, zdravotní prohlídky. Je to vlastně fakt všeobecné. Takže jsem vlastně dostal de facto tuhle funkci. A já jsem se postupem času s tím seznamoval, říkal jsem si, jo, tohle je hezký. No a vlastně dodám to dodnes a ta agenda se rozhodla spoustu hráčů, spoustu trenérů.
Takže na začátku to bylo takový těžší, než to všechno pochopím, než vlastně zajedu nějakého toho systému, ale myslím, že jsem to zvládl a je to v pořádku teď a dělám to do dneška a baví mě to. Jak se změnila tvoje role v kabině, protože hodně těch věcí, co říkáš, možná i dělají ty mladý, že něco schánějí a tak dále a najednou to dělá kluk, který už je zkušenější. Jasně, no tak v kabině, tak samozřejmě ty věci typu ty klasický, že nejmladší nosí balóny a přenese drezy do kabiny a tady ty věci, to samozřejmě já nedělám. Ač by to kluci třeba po mně chtěli, tak říkám, že kluci ne. Myslím, že toho dělám dost pro ty kluky a pro všechny ten v rámci toho mužstva a toho vedení. Takže tohle ne, ale v rámci jakoby fakt, když plácnu nějaký klučina se zraní nebo má nějaký lehký problém a poprosí mě, jestli bych nemohl přes tátu se ptat táty, zda je nějaká možnost někoho sehnat, plácnu někoho na fyziu nebo nějakého doktora nějaký v nemocnici, tak já se poptám, zjistím informace a řeknu mu, jestli to jde, nejde, případně jestli ho mám na někoho odkázat a takhle to jako funguje, no. My všichni známe fotbalovou kabinu, nebo my dva určitě, tak jsou to nějaký i srandičky tohle typu, že přece jen se školem toho mužstva děláš hodně věcí. No, úplně. Nemusíš jmenovat. Přemýšlím. Jako teď mě úplně jako nic zásadně jako nenapadá. Určitě tam něco je, ale úplně, že bych se teď nějak jako vzpomněl konkrétně. Úplně jako teď bohužel nevím. Jasně, v pohodě. Když tak si vzpomenu ještě. A role třeba toho táty, tyjo, je předseda klubu, tak je to takový to, že už tě vidí taky jako budoucího předsedu. A... To já... Takhle já úplně, to já nevím, jestli on mě vidí jako budoucího předsedu. Samozřejmě nějaké zkušenosti mi se snaží předávat, ale vlastně je to té funkce, která je za mě složitá hrozně. Je to prostě pozice, která prostě musí být vlastně nad všema, má velkou ruku, na všem rozhoduje, musí mít vlastně skvělý kontakty de facto. Jo. Fakt je to velká branže a pro mě to zatím není. Jo? Snažím se v tom zorientovat, snažím se dostat to, co mi on mi říká, nějakým způsobem pochopit, ale je to fakt běh na dlouhou trať a to musím se fakt jako učit fakt jako ještě myslím, že několik let, protože to je těžká pozice. Ale asi tak teda poslouchám, tak možná jakoby by to jenom lákalo. Je to zajímavé, je to určitě zajímavé, myslím, jako občas nad tím přemýšlím, že by to nebylo špatné, ale říkám, je to na dlouhou dobu a uvidíme, no, uvidíme za pár let, třeba se to podaří. Uvidíme, no. Říkal jsi, že trénuje Ačko, Bčko dohromady, že tak se vlastně i u toho zranil, tak takhle to bylo vždycky i třeba za trenéra Poustky, nebo to je až teď s Romanem Bednářem? Je to de facto nový. My jsme za trenéra Poustky trénovali, jak bych to řekl, ano, úplně odděleně, jo, párkrát si trenér Poustka někoho vytáhl z Bčka, někomu, kdo se třeba dařilo, někdo, kdo prostě měl dobrý zápas, pár dobrých zápasů, nebo když byla vysoká marotka v Ačku, tak si vytáhl nějaký klučiny, který třeba uznal, věděl, jak na tom jsou, tak si je vytáhl. Ale tahle tam vlastně věc trénování nových je vlastně pod novým trenérem Bednářem a za mě to je super, jelikož i ty kluci, co si mysleli v tom Bčku, že nemají nějakou ani možnost se do toho Ačka dostat, tak jsou blíž těm klukům, blíž tomu trenérovi, s náma krásně komunikuje, říká každému individuálně, jak na tom je, co potřebuje, aby on zlepšil, aby se do toho Ačka dostal. A to je za mě super způsob, jelikož prostě už v téhle sezóně, v té třetí lize naskočili kluci, kteří ani nedoufali v to, že by tu třetí ligu mohli někdy hrát. No a na tom je to, protože mě to hrozně baví, že vlastně vidím i ty kluky, jak jsou mladí, že říkají, no, plácnu před sezónou příklad, že no, tak to Ačko, to je pro mě, to je zakletý, tam se nedostanu. Říkají, ale musíš makat, budeš dřít a uvidíš, máme novýho trenéra, nový možnosti, neznáte, ty neznáš jeho, je to prostě krásný, že se můžeš ukázat. No a to se krásně potvrdilo, že ty kluci vlastně plácnu nějaký zápasy, dostali minutáž dokonce od začátku a to je prostě pro mě jako super. Takže za mě určitě tenhle ten formát trénování dohromady je určitě jako parádní. To je jedna z věcí, co Roman Bednář, nový trenér A týmu, přines. Je tam ještě něco, co tě napadá? Ten opravdu svěží vítr s novým trenérem. Svěží vítr. No, tak pro mě je hrozně důležitá komunikace v rámci trenéra a hráče. Jo? Nějaký, že vám vlastně, když se tam něco nelíbí, takže to na vás nepokřikuje, ale že za váma dojde, řekne vám, myslím si, že tohle jsem mohl dělat dobře, tohle si špatně vyhodnotil. Ten lidský přístup, to je pro mě strašně důležitý. A to se mi na tom trenérovi a celkově na tom trenérském našem týmu hrozně líbí, že oni jsou všichni hrozně komunikativní a jakmile nějaký problém, nebo nějaký plácnu cvičení, který uděláme špatně, že to není řev, ale je to vlastně lidsky vysvětlený, pojď uděláme to takhle, tohle uděláme to znova, nic se nestane, jo? Je to trénink, aby ses to naučil. A to se mi strašně líbí a to myslím, že je něco, co tam chybělo. Na rovinu.
Když jsem se třeba v loňské sezóně bavil právě Ačko, Bčko a ty patříš samozřejmě v tom Bčku už těm nejstarším, protože tam jsou mladí kluci, ale ten nechce do Ačka prostě. Tak jak to třeba je s tebou, jako teď se to třeba z nás změnilo, ale jako jsi třeba nastavený tak, že by se ještě tom Ačku prosadil a opravdu to bylo tak, že v minulý sezóně a dřív si jako o tom netoužil? No, takhle. Já jsem dřív, když za trenéra Půstky jsem do třetí ligy naskočil, byl jsem tam, já jsem tam etapu půl roku, nebyla to žádná dlouhá štace, ale byl jsem tam. No ale nějak jsem si v hlavě řekl, že to není pro mě, nebo respektive jsem měl motivaci tu třetí ligu hrát, takže jsem se spokojil vlastně s Bčkem a s těma klukama a předávat jim nějaký ty zkušenosti, jak tam chodí nový a nový. No a momentálně musím říct, že mám chuť si tu třetí ligu minimálně vyzkoušet. Neříkám zůstat natrvalo, ale minimálně si ji zase vyzkoušet a uvidíme, co bude dál. Samozřejmě tým je tam, kde je, v Dolních Patrech, to znamená, bude hrát o záchranu, nebo minimálně teď hraje o záchranu. Je tam velký tlak třeba na to, třeba i od tyho táta nebo od vedení, čehož ty jsi součástí, aby se opravdu ten tým zachránil, že třeba může přijít změna trenéra, když nebudou výsledky, nebo to, že je lidský a dobrý, tak vlastně ho zachrání, i když se sestoupí. Samozřejmě výsledek je důležitý, nikdo samozřejmě nechce spadnout a tlak. Já bych řekl, že všichni jsou rádi, že trenér Bednář přišel na Motorlet, že to je prostě nový svěží vítr, ale problém, abych to nezajíval problém, je to věc, že prostě přišlo spoustu kluků a to není samozřejmě špatně, to je v pořádku, větší, jak bych to řekl, konkurence. Ano, větší konkurence v manšaftu. Mladí kluci přišli ze Slávy, ze Sparty kluci přišli nějaký a jak jsou všichni mladí, 18-19 let, tak si ten systém, který my teď hrajeme, který trenér Bednář nastolil, musí nějakým stylem sednout. A ty kluci, jak jsou prostě mladí, tak mají takový ty výkvěty, že jeden zápas hrajete fakt nadstandardně, jste fakt úžasný. A pak je zápas, kdy jste naprosto neviditelný. Jo? Nepodaří se ani, samozřejmě jsou blbý zápasy, nepodaří se, sám jsem jich zažil spoustu. Ale to jsou ty výkvěty, které v téhle třetí lize, to je prostě těžký a to se nesmí stávat. Jo, takže už pak jsou ty myšlenky, že dá tam větší zkušenost, nebo to furt nechá s těma mladejma. A co se týká otázky, tlak vedení, samozřejmě tom, kde jsme, je nikomu není příjemný. Všichni to chceme změnit. Vy jste nás poslední zápas Hostouní, který jsme prostě byli za mě 95-5 na držení balónu, byli jsme prostě jasně lepší, 85 minut, jsme teda bohužel blbej gól, ale 85 minut jsme do nich bušili, ale bohužel náš problém je prostě koncovka. Koncovka, špatný řešení situací, to je náš hlavní problém, protože za mě náš herní styl, Ačka, není špatný. Ty týmy i přehráváme, máme šance, bohužel náš největší problém je koncovka a střílení gólu, a což je bohužel základ fotbalu, takže tlak úplně není, za mě, ale samozřejmě bychom chtěli si přáli si být výš. Kolik zápasů za víkend asi teda hlavně Motorletu vidíš naživo? No, cca třeba 4 zápasy. Vlastně a tým B tým, pokud se nekryje, samozřejmě, třeba teď se bohužel kryl, takže se nemohu být, ale jinak Ačko, Bčko. Jezdím se kouka na bratra v U16 a občas se chodím podívat i na U19 naší. A ta má letos třeba úplně skvělý výsledky, to ne? To má fantastický výsledky. Vlastně tam je krásný příklad, jak loni to bylo úplně, že jsme byli se zachraňovali fakt v posledních kolech a teď je pár kol a my jsme vlastně, kluci jsou třetí, čtvrtý, takže nevím, jestli to je úplně, samozřejmě ten tým je vždycky základ, samozřejmě, ale myslím si, že tam u 19 má dobrou partu a že si tam všechno sedá a ty zápasy, že jsou i silný mentálně, že prostě i když prohrávají o jeden, o dva góly, že jsou schopní to otočit, nevzdají to, nemají hlavu dole a bojujou a zatím to je krásný. Já doufám, že to klukům vydrží. Když vidíš takhle i vlastně ty klíčové zápasy A, B a U19, seš trošku i ten, který dává tu zpětnou vazbu, třeba i s tím předáváním si hráčů a tak dále, protože přece tu máš blízko. Určitě. Táta samozřejmě nestíhá mě na všech těch zápasech, pracovně kvůli tomu, takže mě po mně chce určitě nějakou zpětnou vazbu, jak jsem to viděl, kdo jak hrál, jestli byl někdo, komu to třeba vyloženě nešlo, nebo vyloženě šlo. Takže já se mu snažím předávat v rámci přesně AB a U19 nějakou zpětnou vazbu, jak jsem to viděl. Samozřejmě můj názor není všechno. On si poslechne. Je to jeden střípek. Samozřejmě poslechne si strany trenérů, dalších zvedení. Ale snažím se mu předávat jakoby svoje informace nebo svoje postřeji z těch zápasů a
A pak vlastně se dá dokonce i říct, že vlastně pak se řekne, kdo z 19 má na to, třeba momentálně, kdo se zapojí do tréninku z Ačka, do tréninku Bčka, aby ty kluci už začali pomalu k tomu dospělému fotbalu trošku přičichávat. No. U tvé pozice na webu svítí marketing, tak co to znamená, kromě toho, co jsi tady říkal, vlastně je to třeba i nějaký výstupy na sociálních sítích a podobně, nebo na to máte ještě další? To máme, to není úplně přesně pro jako moje pozice, na to máme jiný pány, který se nám vlastně starají o Instagram, o Facebook a takhle. Moje pozice v rámci marketingu je taková, že plácnu mi napíše, teď zrovna dám příklad, ze zápase s Hostouní mi napsal kamarád, který se začal živit vlastně fotografiemi nebo fotografem a napsal mi, zda by byla možnost přijít na zápas a nafotit pár fotek a ukázal by nám je, já bych ukázal vedení a my bychom se rozhodli, zda by bylo možný nebo bylo by v pořádku, aby on nám začal fotit ty zápasy. Takže v rámci jako takhle ty věci, nebo mi volají taky, jak bych to řekl, abych byl přesnější. Různých klubů, teď mě například volali, ptali se mě, když jsme hráli MOL Cup s Hradcem Králové, kolik fanoušků Hradce Králové přijalo. Tak říkám svůj hrubý odhad a v kolik třeba hodin to bylo a takhle, že to je vlastně, že jsem taková osoba, se kterou se můžu spojit a snaží se mě zeptat na jakýkoliv dotaz a já jsem schopný jim to odpovědět nejen v rámci toho marketingu, ale vlastně celoplošně. No. I komunikace. Ano. Podcast Fotbal Praha. Proč vyhrál volbu Motorle, když jsi byl úplně malej? Já popřím, jako popravdě ani nevím. Já asi možná, že to bylo blízko, netuším. Já jsem byl odmala, jsem měl hrozně rád balón. Strašně měl jsem rád balón a chtěl jsem něco hrát. Bohužel se mi stalo, odmala mám bohužel takové, jak bych to řekl, za mě postižení. Bohužel mám tu pozrakost jednoho oka. Mm. To znamená, že vidím vlastně jedním bokem jenom, levým bokem vidím prostorově. Mm. Takže mě to omezilo ve spoustu sportech, v rámci nějakých bojových sportů, hokeje, vůbec nepřicházelo v úvahu. A fotbal byl samozřejmě to taky rizikové, když vás někdo trefí loktem, něco, bohužel je to zranění, prostě to riziko je všude. Ale já jsem ten fotbal měl fakt odmalu rád, no a my jsme bydleli v tu dobu na Nových Butovicích, takže Motorle vlastně byl hned kousíček, takže jsme, nebo myslím si, že teda u rodičů vyšla volba, že Motorle ten nejbliž, a tam zkusíme, no a vlastně v 6 letech jsem šel na první trénink, no a už to nějak, už jsem to nějak sedlo a zůstal jsem tam, no. No a máš pocit, že to nějak hodně omezuje třeba na tom hřišti? Už ne, nebo respektive ne. Já, jak jsem odmala, na to, vlastně já to mám fakt odmalinka, tak jsem na to zvyklý, takže já už jsem se dokázal už jakoby v tom životě i na tom hřišti všude přizpůsobit, že vlastně už vím, jak se mám vytočit tak, abych na tu stranu viděl, na ten balón a vidím, kde, když dostanu míč, ať vím, že tam je gólman, tak musím rychle koukat. Už jsem to tak jako přizpůsobený a zvyklý, že už mě to neomezuje. Tak možná tě trenéři nemusí učit to, co učíme ty děti odmala, aby se furt koukali kolem sebe, jo, co se děje. Tak... to nemusí, protože to myslím, že ovládám velmi dobře. Ty jsi mluvil i o té trenérské služce, jestli trénoval vlastně děti, trénuješ pořád, nebo kde se... Ne, trénuji. Já jsem vlastně měl jenom tu etapu toho mladšího bratra. Těch 5-6 let jsem ho trénoval, to byla vlastně moje trenérská štace, tak můžu říct. To si tě vyžádal, nebo? Já jsem se tam k tomu, jakoby, jak to byl nový ročník, úplně malinkatý, tak vlastně byli dvoje trenéři a hledali ještě někoho, kdo by jim pomáhal, jakoby třetí asistent nebo druhý asistent, tak jsem se přihlásil, že vlastně tam mám do toho i toho bratra, jestli by to nevadilo, udělal jsem si licenci a přijali mě, měli jsme super partu kluků, jak hráči, tak my mezi náma trenérama, všechno se to hezky sedlo. No a postupem času ty kluci, myslím, trenérským týmu třeba odešli, jo, s tím klukem toho kluka přestalo, takže tam taky měli syny v tu dobu, přestalo to toho kluka bavit, tak odešli, přišel nový trenér a já jsem vlastně za tu celou tu dobu, co jsem tam byl, jsem vystřídal. Já jsem nikdy nebyl hlavní trenér, já byl vždycky asistent, mě to vyhovovalo, nepotřeboval jsem ani hlavní trenér. Vystřídal se tam tři trenéři. A se všema jsem měl super vztah, super kontakt, ale už fakt, jak říkám, v té pubertě, když to šlo o té puberty, tak už jsem si říkal, že to fakt nechám klukům, co se na to specializují, už jako mají něco za sebou. Já přece jen tady trénuju jakoby malý kluky jako asistent a chtěl jsem se hlavně zaměřit jako na fotbal, primárně na sebe a i na tu pak práci, takže já jsem si říkal, že to stačí, užil jsem si to, něco jsem mu předal a teď ať to dělá někdo dál. Brzy to bude 20 let, co fotbal hraješ, co se mu věnuješ. Za tu dobu si odešel z Motoletu jenom dvakrát. Do Chotča, do Storulek. Tak co to bylo za nutkání, že si zkusil tyhle dvě angažma?
No tak to bylo vlastně taková ta etapa toho života, jak to asi zná většina kluků, myslím, že holky. Jo? V rámci to, těch 15-14 let jsem nějak přestal mít z ničeho nic chuť k fotbalu. Úplně ze dne na den jsem přestal, jsem řekl, jo, mě to nějak nebaví. Prostě jsem byl takovejhle, takže jsem přestal. Jsi řekl tátovi. No, to jsem řekl všem, nikdo nechápal, všichni si klepali na čelo, ale bohužel to tak. V tu dobu jsem to tak prostě cítil. Ale já vždycky, když jsem, já jsem takhle, já za svou kariéru nebo za svůj život zkoušel, samozřejmě i v menších, ale snažil jsem se třeba 10krát skončit. Jo, že jsem měl fakt ty věci, že to mě už to nebaví, tak já to prdím, já už hrát nebudu. A vždycky za mnou někdo přišel, ať to byl táta nebo někdo náš známý, který mi začal promlouvat do duše, že to je škoda, že mám rád ten fotbal, je to moje vášeň, jsem v tom dobrý, tak ať se v tom věnu. Takže ten můj odchod nikdy nevydržel dlouho. No ale vlastně v těch 14-15 letech jsem teda skončil, to bylo plácnu, mladším dorostu tuším, a měl jsem kamarády ve Stodůlkách, tak mi řekli, jestli to nechci jít zkusit k ním. V rámci, to bylo podle mě po sezóně, takže bych nastoupil vlastně do letní přípravy. No a tam jsem teda k ním začal, nastoupil jsem vlastně na soustředění a tam jsem odehrál jenom jeden zápas na soustředění a potom jsem zase skončil. Protože mi to asi nenaplňovalo, nebylo to úplně to, co bych chtěl, tak jsem si řekl, že nic, takže se vrátím zase do motorletu. Vrátil jsem se do motorletu, tam jsem hrál zase 2 roky, no a před tím 18 tuším, jsem zase, přestal jsem jí chuť na fotbal, nevím proč, ale pro mě hrozně důležitý v tom týmu je parta. Parta, se kterou já hraju, ty kluky, a všichni jsme kamarádi, to je pro mě důležitý. No a v tu dobu, kdy já jsem se vrátil, tak ten ročník náš nebyla parta jako parta. Prostě byl tam, vzal jsem pár kluků, 2-3 kluci byli mi kamarádi a zbytek pro mě vlastně, neměl jsem k ním žádný vztah. Takže jsem řekl, že skončím. No a v tu dobu vlastně můj kamarád, co se mnou hrál dřív, v těch ročníků 9-8, tak on taky už nehrál. A z ničeho nic se ocitl na Choči, nevím jakým způsobem, ale ocitl se na Choči. No a jednoho jeden mi volá, jestli bych to nechtěl zkusit. Tak já říkám, že no, tak teď jsem byl jako takový rozvážný, že zase na jednu stranu je to chlapský fotbal, bude to něco novýho. Není to zase tak vysoká úroveň, takže by to nemuselo být pro mě zase nějaký strašně těžký, tak jsem řekl, že jo. Že já mám takovou vlastnost, že já se ze všeho, no ne ze všeho, ale z většiny věcí mám strach. Mám strach, že jak to dopadne. Jo, takže já jsem přišel na trénink, byl jsem jednou na tréninku a už jsem tam zase přestal chodit. Už jsem zase jsem do sebe dal nějakou stránku, že to je špatně, tohle já nechci dělat, jo, bude něco lepšího. Dobře, v tu dobu jsem trénoval toho bratra, takže já jsem se teď jenom soustředil na to trénování. No a pak za plácnu půl roku jako potom mi zase volal ten kamarád, zda bych to zase nechtěl zkusit na tý Choči, že tam měli jako málo hráčů a že tam budeme spolu. A já jsem v tu dobu trénoval vlastně ty děti s mým jiným kamarádem, Marcelem Zítou, který ho vlastně znám už od mala, taky dřív hrál za Motorlet, byl to golman v Bohemce a my jsme se znali jako dlouho jako kamarádi a trénovali jsme ty děti. No a já mu říkám, že mě teda oslovil tady ten kamarád, jestli nepojdu do těch Očí, že by ho tam vzal, že oni určitě budou mít golmana chtít, takže že bychom tam šli spolu, spojili bychom to dohromady, že se všichni známe a že si s tou uděláme takovou jako de facto srandu, ale že budeme zase hrát ten dospělý fotbal. On to říká, že jo, tak proč ne? No tak jsme první zápas, bez tréninku, bez ničeho, jeli hned na první zápas, vyhráli jsme 1-0, dal jsem gol, on chytal nulu, takže hned jsme nás tam všichni měli, že jsme spasitelé toho týmu. No a nám se zalíbilo, protože jak už ty kluci byli starší, už to byly dospělí chlapi, tak nás přijali, nekoukali nás, že jsme děti, ale že jsme prostě členové toho týmu. No a začlenili jsme se a vlastně hned tu sezonu, co jsme tam byli, jsme vlastně poprvé v historii tý Choči vyhráli vlastně okresní přebor, jo, že vlastně, že oni nikdy nepostoupili do A třídy. Takže jsme to vyhráli jako oparník, fakt jsme vyhráli 7-8-0. V tu dobu jsem mě stavěl na pravýho záložníka, protože jak jsem byl mladý, tak jsem byl dynamický a hodně jsem utíkal těm hráčům, musím říct, takže jsem měl zápas ze 6 gólů třeba 1+5, jo, fakt jsem všechno hráli přeze mě, ale byla to ta atmosféra super, do toho jsme přijeli další 2 hráče, co s náma hráli v motorletu, takže jsme fakt s tou udělali super jako prostředí, ale bohužel to skončilo jako neslavně, no, špatně. Co to znamená? No, jakmile jsme vlastně postoupil do A třídy, tak samozřejmě ta soutěž byla zase, nebo parní, prostě byla o level vejš. No a hráli jsme takhle jeden zápas, plácnu, doma jsme hráli na nějaký zdice, tuším, abych nekecal. Hráli jsme, prohrávali jsme, v 85. bylo nějaký zranění někde u čáry. V tu dobu jsme prohrávali 3-0, už jako o nic nešlo, už bylo nic. Ošetřoval se hráč a ten můj kamarád, ten Marcel, šel z brány, že se jde napít na střídačku. No a náš trenér
začal na něj řvát, proč nerozehrává rychleji tady ty věci a proč není, proč jako tohle, proč na něj nemluví na ty kluky a on mu říká, co blbnete, je to 3-0, jako teď už s tím moc nezmížeme. Já nevím co, já jsem to přesně neviděl, když jsem se otočil, pak jsem to viděl a najednou se otočím a oni se tam jako začnou přetahovat, strkat, něco se děje. Trenér s brankařem, říkám, co se stalo, já sám přiběh, říkám, co se zbláznili, co se děje, máme zápas, co blbnete. No něco se tam stalo, něco si asi řekli, já jsem to bohužel neslyšel, jsem na druhé straně hřiště. No ale ten můj kamarád asi mu řekl něco hodně špatného tomu mým kamarádovi, ten se naštval, zahodil rukavice, říká, že tady končí, že tohle nemá zapotřeby, někdo tady urážel, že vlastně, že, jsme, že tady hrajeme nějakou dobu, že jsme jim pomohli a vlastně to byl impuls, když jsme všichni odešli. Že jsme se fakt všichni sebrali, dohráli jsme ten zápas, teda kromě něj, ten toho jsme vystřídali, ale dohráli jsme zápas a vlastně to byl ten impuls vlastně skončit. No a jak jsme skončili po tady tom neslavním incidentu, tak v tu dobu trénoval Motorlet B trenér Hakl, který je momentálně vlastně trenér Bčka a i asistent Ačka a on mě trénoval, vlastně trenér Hakl mě trénoval v Žácích, takže jsem ho znal a řekl, jestli nechci přijít, že vezmu i toho Marcela, vezmu zbytek těch kluků, zda to nechceme jít zkusit do přeboru, do Bčka, jsme řekli, že jo, no a tím jsme se vlastně vrátili do motorletu a od té doby jsem tam. A pořád ti to naplňuje zase. Pořád mě to naplňuje, je to super. Prostě. Já na pauze se nechystám. Ne, myslím, že tohle období už je za mnou. Tata si nehlídá, kde hrajou tvoji kamarádi, aby nahodou si nešel za nimi. Ne, nekouká na to. A tak každý vlastně z těch kamarádů jsem vlastně jediný já vydržel. Jo? Každý, někdo třeba ten můj kamarád Marcel se mnou nějakou půl rok byl, ale pak přišla nějaká nová práce, přišlo něco a ty kluci už se rozprchli vlastně do svých prací a už ten fotbal šel stranou, takže jediný vlastně jsem z toho vydržel já. Celkově z toho ročníku 9-8, toho mýho ročníku, když jsme byli, vydržel u fotbalu vlastně jeden člověk a jsem já. Podcast Fotbal Praha. Jak jsi teď nastavený teda zkusit si to Ačko, oprat se třeba o pár startů ve třetí lize a třeba jako ještě v tom fotbale něco dokázat, nebo už to máš opravdu jako pro zábavu? Už to mám spíš jako pro zábavu. Samozřejmě chtěl bych se pokusit o to ještě poprát, o tu třetí ligu. Myslím, že na to mám, já osobně, samozřejmě já věc, co si myslí trenéři, ale já si myslím osobně, že na to mám a rád bych se porval, jo, vlastně jsem dal za těch 10, nevím kolik zápasů, jsem 10 mám zápasů, vlastně góla i dokonce, takže a ten pocit byl fantastický, kdy celý ten stadion, ne, že by skandovali moje jméno, ale všichni ty fanoušci, fakt to byl zápas, jenom na hostouní to bylo. A byl to na 1-1 v 80. minutě, dal jsem gól dalšímu svým kamarádovi, s kterým jsme se tomu smějeme, takže to byla jako fantastická atmosféra, byl to pro mě super zážitek a rád bych se ho zkusil znovu, protože věřím, že tomu týmu mám co nabídnout a samozřejmě už moje, jak bych to řekl, přednosti dřív, jako je třeba rychlost, už není moje nejsilnější zbraň, už to spíš hraju zkušenostma, ale myslím si, že mám co nabídnout tomu týmu a rád bych se potom post tom a týmu ještě porval. Tak dobrý je, že dáváš zpětnou vazbu vedení, koho mají posouvat, a když se tam můžeš zmínit ty své jméno. Řeknu, já to občas takhle ze srandy řeknu, že jestli potřebujete útočníka, jak já jsem tady, jako na co čekat. Že to vlastně jako se snažím postrkovat trošku ty trenéry ze srandy, že jako není problém, já zaskočím, dám gól a půjdu pryč. Jo, takže takhle no. Na Motorletu ještě nedávno působil Miro Stoch. Teď tam je Roman Bednář, takže slavný fotbalový jména. Máš pocit, že tohle třeba i pomáhá tomu jménu toho Motorletu, že se o ně víc mluví? Já si myslím, že, že to pomáhá určitě. Tak vlastně, když máte takhle známý fotbalisty, kluky, co už něco prošli a něco zažili, tak určitě to si řeknou, hele, toho znám, to a kde on je v Motorletu. A teď začnou ty lidi zajímat o ten Motorlet, vlastně kde hraje, jo, v jakým jsou prostředí, kde se nachází, tak se pojďme na ně podívat, je to v Praze super, tak se pojďme. Myslím si, že tomu určitě pomáhá a i ty lidi, vlastně, ať to byl Miňo, nebo teď je to trenér Bednář, tak jsou jako super i povahově, jo, že to nejsou, že tam přijdou a jsou jako namyšlený, jo, že jsou vlastně se nad nás poznesou, že jsou něco víc, samozřejmě to takhle to není a to je super, že ty kluci, co už něco mají odkopáného, že jsou prostě lidský, jo, fakt se nepožívají, vy jste třeba ten Miňo, ten jako toho zažil spoustu, jo, ale byl prostě s náma vždycky na férovku, jo. Samozřejmě, když se mi co nelíbilo, tak to řekl, to je v pořádku, ale nebyl takovej, že by říkal, že ten je špatný a ty jsi špatný, tobě nepřihraju, protože jsi špatný. Ne, vždycky nám, když byl nějaký problém, tak nám řekl, co mu vadí a my jsme se pokusili to udělat nějak, aby to bylo v pořádku, on nás pak chválil, je to prostě super. Já si myslím, že když tam ty lidi chodí, co už něco zažili, že to pro Motorlet určitě má přínos, i pro nás hráče samotný. Poslední bod, možná malý příběh, protože jsi tady zmínil, že už jsi měl na tréninku být, ne dneska začínat, ale už vlastně včera, ale že jsi nebyl na trénink, tak to se stalo.
No, já svého bratra vždycky vyzvednu ve škole, mluvím až na Hradčanský, takže jsem ho vyzvednul do školy, no a jedu a najednou mi začne svítit pneumatik. Říkám, to je nějaký zvláštní, já jsem nic nepřejel, nic se nestalo. Tak jsem se zastavil, šáhám nad pneumatiku, vidím, že je trošku vyfouklo a říkám, no to není praský, to je zvláštní. No tak jsem vyzvedl bratra, dojel jsem zpátky, teď se podívám a vidím tam takhle dlouhý hřebík. Říkám, ježišmarja. Tak jsem to vzal k našemu známý do autoservisu, tam na Stodůlkách, a jediný, co mi poradil, že to nejde vyndat, že by to celý vlastně ta guma šla pryč, že by se vyfoukla. A jediná možnost je dojet až do Strašnic do jiného pneu servisu. Říkám, no ale já musím být za půl hodiny na tréninku. No to nejde, to nebudeš moc jezdit autem. Říkám, no super. Takže já místo tréninku volám hned trenérům. Já se omlouvám, už jsem se těšil, že půjdu na trénink a bohužel musím jít s autem na výměnu pneumatik, takže bohužel se mi stala tahle nehoda. Zapepám, zrychle jsem to teda vyřešil, ale už bylo po tréninku, takže už jen doufám, že půl dneska, už se nic nestane. Nestalo se ti to často právě, aby trenéři neříkali, jaká bude výmluva dneska. Tak, ne, zaplať pánbůh se nestalo, že bych jako nějakých okolností chyběl na těch trenzích, takže doufám, že dneska už to bude v pořádku. A se trochu těší s absencema, když máš kancelář vedle hřiště. No to určitě, se mě pak ptají, no tak ty jsi v kanceláři, proč nejdej sem? Ne, já nemůžu. Ne, já se to dělám srandu, ale já vždycky, když můžu a vždycky a mě chci být na těch trénincích, ať jsem hráč nebo momentálně nejsem, tak vždycky na tom tréninku chci být, protože s těma klukama už se chci jenom pozdravit, jo, pobavit si s těma trenérama se pozdravit, jo, říct si co a jak, o zápasech, co byli, co budou, a pro mě to je prostě super a prostě miluju tady tu práci, že prostě můžu být fakt středem toho a poslouchat, ať je to ze strany hráčů a pak i strany vedení, být fakt středem toho a poslouchat, to je pro mě super. Tak já ti budu přát, aby tě to bavilo dál, aby tě bavil i fotbal, aby si okusil ještě pár třetíkových startů a ať se tě daří, ať jsi zdravý. Děkuju moc krát. A děkuju, že jsi dorazil. Já děkuju za pozvání. Podcast Fotbal Praha.